Pojďte se sednout tady. Dobře. Pane Zeman, jestli můžete sem takhle. Tady. Tak, pozujete hygieny. Chviličku jenom. Je mně líto, že z vás dělám blbečky. Pasíba, jízdě z druhé žurnalisty. Na žurnalistkom svíčko mnoho. Má to teď likvidírovat. To je samopal. Na tom samopalu je vypálený nápis na novináře. Takže můžete se začít postupně stahovat. Jardo, dám si taky pivečko, jo? Nahá 16-letá dívka. After staggering into the room for this rarest of ceremonies, he needed to prop himself up against a wall. As the 700-year-old emerald-encrusted crown of Bohemian King Charles IV was placed on the altar, Zeman, whose post is largely ceremonial, appeared to be struggling to keep his balance and his eyes open. The 68-year-old hard-drinking, chain-smoking head of state makes no secret of his boozing. In the past, he has extolled the virtues of alcohol, and during elections, it was joked his campaign bus ran on Bekarovka, a popular Czech liquor. Protože jsem považoval za nutné nejdříve se sejít s vládou a vyjasnit si základní kontury zahraniční politiky, protože je nesmysl, abychom zde měli dvě nebo tři. Excellent export article, yes? Right. Wow. Pro jistotu i levým okem. Tak já jsem... Money, it's a rich man world. No, tak prezident velí hradní stráži, která má několik set příslušníků. Zhruba čtvrt hodiny po odjezdu premiéra Andreje Babiše z Lánského zámku odjela také sanitka. Potavení prezidentovi v našem vysílání popřál i prezident České lékařské komory Milan Kubek, podle kterého by ale veřejnost měla vědět, jaký zdravotní problém hlavu státu sužuje. Pane bože, na mě jsou tak zlí, paní moderátorko. Zakázali mě pití, včetně vína. Zakázali mě cigarety, zakázali mě létání a teď přišli s tím, že ani tu kolu bych neměl pít. Vážený pane předsedo vlády, milý Petře, dovolte mi, abych vám ze srdce blahopřál k vašemu jmenování premiérem. Lékaři mě, paní Vero, zapomněli zakázat, upravují se elektronické cigarety. Dovolte mi tedy, abych si jednu bafnul. Tak děkuji za tenhle vizuál a půjdeme trošku dál v našem scénáři. Vážení spoluobčané. Jaké vzájemné společné rozhodnutí, ako to vidíte? Nerozuměl jsem ani slovo, jednak jsem starý, nedoslýchavý pan a kromě toho pípáte jako kanárek. Paní prezidentko, vy jste rozuměla? Ano. Tak mě to přeložte. Milí moji, je čas se rozloučit. A jak jinak než slovy básníka? A kdybychom se víckrát neviděli, bylo to krásné a bylo toho dost. S Bohem a šáteček. No, bylo to kolik?